konečně si na to video kliknu. Že ti to ale trvalo, jak pá bez sraní. Tak teď si sedni, čum a hlavně se z toho neposer. Takže čau ty lidi, jmenuji Gilmák a já vás vítám po další době u dalšího videjka z hry Shakes and Fidget a jsme na postavice na S32, kde máme Gilmáka, lučišníka, nejlepší level momentálně lučišníka. S tím, že pořád, už jsme první, nechápu, démon asi se pustil do puka a proto mu vzal hodně. Každopádně jsem první na serveru, takže jestli za to mohl démon, tak díky. Každopádně, chtěl jsem říct, že jsem druhý, ale jsem první, že jsem nekoukal vůbec na sin slávy. No, ale o co tady půjde? V posledních dvou videích tady z tohohle serveru jste si mohli všimnout, že jsem zkoušel dát podzemku vlastně na jeden hit, kdy jsme zkoušeli, teď už si přesně nepamatuju, co jsme to zkoušeli, protože jsem úplně zaostalej debil, ale myslím, že to bylo... Strážce zlatýho to nebylo, to jsem si možná uložil pro vás, 7.1 na 7.1, ne, dávali jsme Alvara, jasně, Alvara jsme dávali na jednu ránu, to nám takhle krásně vyšlo, jen tak tak, a to jsme dali, v tom případě jsme dali, ten zbytek jsme dali při tom videjku, takže, ale my se teď tady podíváme na toto, to prostě, zase to samý, na jeden hit, je to Petra, pekelná Petra, takže já to tady teď prohodím. Mám tady docela dobrý normální rozptyl, hozený na čtyřku, poškození ohněm 60% a teď se bojím ale, že Petra bude mít to, že? Nevím, je to normálně to napsaný tady. No, je to peklo, takže by možná mohla mít redukci na oheň, ale nejsem si jistý. Určitě mi napište, jakým způsobem to poznáváte, protože spousta lidí to vždycky řeší. Já bych to řešil opravdu, kdyby to tam bylo napsané, protože u spousty jsem to viděl napsaný přímo u těch protivníků. Tady je třeba... Tady to taky není napsaný. Tady taky ne. Tady taky ne. Myslím, že to bylo napsané někde tady, to je jedno. Každopádně ho prostě musím zerknout i tak. Já se jenom podívám, jak jsem tady na to ve zbrojce. 75 tisíc. Co jsme tady vylepšili pár věcí. Když to půjde, tak moc nepotřebujeme. Na trojce, na pětce, na trojce. Zkusíme to dát na pětku všechno. Tady už mám 1019. Dobrý. Dám mi tohle na pětku, 5000 ty vole. Tak, a jdeme na něj. Tady všechno mám, co potřebuju, to je super. Ještě se podívám, jestli mají všichni pomocníci, pro jistotu. Má, všichni mají, jdeme na to. Let's go to the mall, jsem na to zhradavej. Škoda, Marek když dá kryt. No, jde o to, abych já krytnul, že? A... 96 mega nedám. Ale já mám prostě šanci na kryt jak 2%. Ne, to budu mít víc, ale... Je to na hovno s těma 8000, s 2000 štěstí. Kryt, ty vole, teď! A malá rána přišla. 60 mega jsem mu ubral. Oh! Kolik to je 55 plus 20, 75 milionů. No dobře, tak to bych stejně nedal. Šede. To bude zajímavý. Jako já stejně nepřežiju jednu ránu, takže je to taky jako zbytečný mít na sobě věci jiný. Protože ani Bert tu ránu nepřežije. Ty dali všichni kryt, ale strašně malý kryty dali. Pojď! Ou, 7 milionů 300, to bylo hodně malý. Jako bych dal těch 20 a krytnul, tak by to byla dobrá rána. Ty byla šance. Já se ještě podívám, kolik tady mám, 1310 na
téhle zbraně mám kolik? 1328. Tak, zkusíme ještě pro dindat lepší zbraň. 1318. To jako moc nevěřím tomu, že tam bude lepší o moc. 1310. Strašně málo. 1325. Ale jako mi se nelíbí ten rozptyl. Ten rozptyl není tak vysoký, jak bych potřeboval. Kurde. 1315. 28 už je, jo. Jsem nečekal, že bude tolik. Že tady to je legendárka, že jo, takže to je pochopitelný, že to dává víc. O 1328. 1308 to je horší než mám. 18, 15, 15, 18. To má docela dobrý rozstyl, škoda, že neměla runu. Tři runy, aby to mělo. Minimálně 20 bych bral, no. Ideál je 28. To nemá runy, tady má jedna. Helma. Koupím jenom kvůli propláchnutí. Helma, koupím jenom kvůli propláchnutí. Tyhle zbraně, co nemají runy. Sopek hovnu. Ani jedna. 1310 je málo. Jdeme v obě, pojď. Aspoň jedna. 1320 a... Oh! A nemá to rozptyl, nemá to runu a nemá to rozptyl. Srát na to. 1320. Rozptyl. Runu. Soket si udělám jist tak. A obratnost ještě, jo? Oh, tohle by bylo dobrý, kdyby to mělo obratnost. Oh, tohle by bylo hodně dobrý. Já už čekám, kdy prostě nahodí do hry to, že si budete moct měnit dle libovolného výběru prostě základní stát tam. Nebo že vám to, já nevím, třeba za 5 hub, vám to náhodně zvolí jiný stát. A to už jsem říkal ve spoustě videjkách, takže... Je vidět, že Plague Games na mě nekouká, proto to ještě nenastavili. Nemá to rozptyl. Ty vole. Jak ty zbraně nemají... Ty vole, tak to už je ale malá smůla, jako velká smůla. Když prostě... S 8 zbraní za sebou nemáte ani jeden, ani jedna nemá runu. Tady máme všichni 3 zase. Tohle byla dobrá zbraň. Taky, nemá runu. To je jediné, co tam chybělo. Málo. 1312 je prostě málo. Tak mi to dá ještě jednou, no. Ale jen tak něco zkusím, jo. Jinak by to vypadalo, když bych tam nechal normální. Jako zase, těch krytů tam dám víc, že? 60 mega. Zase ta zbraň, myslím, nemá úplně tak mohutný rozptyl. Nemá. No. 57. Teď jsem za 8 milionů ránu. Jako kdyby všichni byli na těch 70. Tak to stejně nedám.
pade. To je u mě maximum prostě. Musím tu zbraň. Ať to stojí, co to stojí, tak musíme ji najít. Ty vole, proč to nemá rozptyl? No já si myslím, že čekám na tu 1328. Mám tady někde to, že tady. Další boty. Nechci si ji vůbec, ale... Ty mezi tím jako všechno nazbírám nově. Pojď obratníku, už konečně výdrž. Já se stejním, že mi to pak dá takovou rozporuplnou zbraň, že budu mít třeba 13-18 průměr a pak budu o tom přemýšlet, jestli to mám vzít. 4 zbraně ani jedna, jo. Ty vole. Asi moc podmínek pro tu zbraň. Další rukavice. Hej, 8. zbraň, 9. Teď mají konečně. A super k hovnu, síla vydrží mi fakt na hovno. 3, 5. Obratnost, 13, 12. Ale zkusím ještě kolik. 100 hůb ještě maximálně. Ježíš, to nemá rozpil. Už byla, ale už tam byla, už jako už náznak tam byl. Ty vole, ještě zbraň. Ty vole, ještě zbraň. To si děláš prdel. No tak to půjde tomu. No jo, to půjde sem. Co on tam má? 745. Kůl, dobrou, jo. Tady to je na propláchnutí, jo. Ne, zase to nemá rozptyl. Tak jo. Aspoň budu moc proplachovat. Jako za nějakých 400 hub. Tadle, úplně super to, damage, nulový rozptyl a nemá z toho, nemá runu. Jako za 400 hub ani jedna. Není dobré.
Tak a posledních pět zbraní, na který se podívám, co mají runu. Jedna. Druhá. Tady by měla obratnost. Třetí. Čtvrtá. A pátá. A poslední. A nic. Pak na to serem. Jdem na to. Znova. A lépe. Třeba to procne. Tak, pojď. A už něco jsem zapomněl. Kunikunda to nemá okořeněný, tu zbraň. Tak. A Kunikunda těch 30 mega bere. Úplně v pohodě, 40. Jenže zbytek nic. 118. Tak jdu na to. 34. Se bojím, že má ještě část ta Petra, ale jako mám to propočítané, že bych jí měl dát. Když mi jako toho vyjde hodně, 28 mega. Má ještě asi čas, bohužel. 24, už se blížím, ale. Nemín jsem jí nechal 17, myslím. Pojď. Tohle bude drsný ještě. To bude ještě drsný tady to. 28, 103, 106. Jej, pak dám úplně v oscreenu, úplně to vidím. Jak o to přijdete. No ale bohužel, sami vidíte, hodně hůb už na ní padlo. Zkusíme ještě teda. A tady je taky inťák. 102 mega mu nedám. To je moc strašně. Tady máme zase siláka. To zkusíme prohodit ještě. A zkusíme tam něco vykouzlit. Je to silák, že? Je to silák. Tolika HP by snad inťák tady neto nesmrděl. A pojď. Odine, Odine. Jo, tady to je Thor. To je jeho syn. Odin přijde. Přišel. Už byl Odin? Ne, bude teprve, že pětka je to.
skoro stál se v napůlku. To je zlý. Tak, tady máme horskýho jezdce. Ten by taky už mohl jako... Kolik zala koní kunda a já vemu 8 milionů. To si děláš srandu. 98, ty musíš jít, ty vole, ty musíš prostě padnout. Dobře, jdem na to. Rozdělíme staty. 50 tisíc dám. Redukční vstavy, to si nebudu dělat. Už mohl dát 50 tisíc takových 800. 700 spíš. To dám určitě. Skoro je 800. Tak jenom si tady propláchnu takhle boty. Jsou na Marka. Teď ale jsem jim všem dělal nový. Ale tak. Proč ne? To má 660. Tak to mám 697. Rozeberem to. Tak, dobrý. Tak. Pojď ty, hajzlíku. Hajzlíku zlej. Jak padnu hnedka. A zbraň pro lovce démonů, 1320, děkuju, jste hodný. Tak to můžeme rovnou rozebrat. A inťák. Ten má HP jak nasráno, jak je to možný. No nic. Toho nedám. Tady jsou siláci. Jak je možná, možná mohli jít. Ale ani to možná. 500 tisíc, nechávám mu strašně moc. Tady je obr, který má přes miliardů. Je to hardcore na těch velkých levelech už. Skoro nic už tady prostě nemáte šanci dát, tady to vole, tady na to můžu koukat ještě hodně, hodně dlouho. Prostě inťák, vole. Tady to půjde berserkrem, no, nejrychlejc. No nic, tak ještě zkusíme Péťu ještě. Třeba prostě se to zmátoří. Hele, ou, takovýhle pokus je prostě 75 mega. To jsou prostě pokusy, které by mohly padnout. Koukejte na to, 80 milionů jsem teď vzal. Sakra. Akorát se prostě musí úplně všechno sejít, no, bohužel. Nyní zdáme enter, uvidíme. Až mu nechám 2 miliony, tak se na to vyseru. 21. To je zatím nejmíň. Ne, těch 15 bylo nejmíň. Peťo. Ty vole, je dole, o milion mi to vyšlo, jestli jsem to viděl správně, doufám, že se to uložilo. Je tady, takže horský jezdec a pekelná Petra. Nevěřím, že jsem tady ty dvě podzemka dal. Podívám se nejdřív na toho horského jezdce. Takže kuní kunda mu vzala prostě nějakých 300 milionů nebo kolik, vole, 340. A mě ani jednou netrefil. Tak to je chudák. No a teď ta Petra, ukaž. Krátká Petra. Bertík vzal to, co potřeboval. Mára hodil velký. Ty vole, až 59. A teď. Tak to jo. Doufám, že se to vypisuje. Nevypisuje, sakra. Ukáž. Všetko jedné palce, tak umlík drží doma nic jinýho, no prostě.
No, co je po Petře? Víte někdo, já už to nepamatuju. Ježíš, Alex odpadlík, to je silák. Tady je možný všechno u siláka. Každopádně to přehodím. Podívám se, co má tady. 632, 626. Zajímavý, co? Můžeme rozebrat? Tak. Tak pojď. Alex odpadlík. Ježišmarja. Tak to bude hodně špatný. Počkej, je to silák, je to silák. Ty vole, jak nám nakládá. Dobře. Rád jsem se s ním potkal. 273, to je nejmín zatím. To bych se musel kurevsky vyhýbat. No. Tak tady zase máme další věc na hodně, hodně dlouho. A Thor by mohl padnout, prostě já věřím tomu, že by Thor už by mohl padnout. Co to je? 66 milionů! Co to je 721 milionů zítět? Vážně padnul. To ne. Člověk jako si řekne, měl by padnout a nevěří tomu moc. Kunikunda, vzala nějakých pěkných 220 milionů, takže já jsem vzal 384. Hezky pěkně. Ty vole, kolikrát jsem se mu teď vyhnul? 2, 3, 4 stačily. Ha, dobrý. Dobrý, boty nepotřebujem, takže rozeberem. Tak, super. Co je po... Tam je Odin už. No jasně, Odin. O, 972 milionů. Pohodička. Zkusíme do 2400 to zaokrouhlit. To už si spíš myslím, že dám nohsledy, že jo, než tohle. To už bych spíš mohl dát fakt ty nohsledy. Ne, ale ty jdou tak do 400, ty vole, to je... No, tak nic, necháme to tady. Já doufám, že se vám videjko zase tady na to, na ten, prostě, na tu halus, na tu jednu ráno zase líbilo. Protože teď asi dlouho tady v té postavičky nic nevíde, protože je to strašně složitý teď něco dát. Každopádně, komu se líbilo, dejte like. Komu se nelíbilo, napište mi komentář, co bych měl změnit. A já se s vámi budu těšit u nějakého dalšího videjka, takže čau!